která, teď jsme se s kapelníkem dohadovali, po kolikáté jsou v Ražicích, tak jsme dali dohromady počet asi 6 nebo 7. V tomhletom novém složení si říkal, že jste tady podruhé. Poprvé, tady za mnou stojí Vojta, no ten to ani nepočítá, po kolikátý tady je, to se ani snad nedá. Ale samozřejmě jsme rádi, že sem Tamáci přijeli. Já je vítám v Ražicích na 31. ročníku. Je to vaše. Hrajte celý ten seznam, který leží na té zemi, odehrajte a my přejeme vám příjemné odpoledne. Sem tam. Stříbrná křídla orlí, bílým ránem půjí závíš, až pak náhle sám cítíš krutý chlad, který jim až do kostí proniká. Ráne otvírá den, pokořám brány, budem se s tou tím rádi brát. Yeah.